Michale, řekni mu něco. Obejď. Tak co, Michal, uděláš mi pohled? Jako jí nebezpečný. No tak ukáž, no. No ukáž. To je můj kaďáček. To Láďo mrdá každý večer. Láďo nabíje kanu rychlopálný, akorát. Vytrčí zadě na Láďo. Však udělej, ne? Udělám. Však ukáž, vyfotím tě, more. Já můžu jenom dělat Robertovi. Ale more, tak... Dělej buzno. Běž do píči, když jsem buzma. Buzmo. Vylízal bych si půjď mě hovna i ty moje sračky. A máš to, Pavle. A tebe by to šlo dobře do pusy, ty nemáš zuby, vole. To by až polikal. Pavle, řekni mu něco. Řekni mi něco, Pavle. To tak ukážeš, že ani náladu nemám na to. Nasaru. Počkej, příští týden mi budeš koušit tam na vajčapu, jak půjdu koupit tu bundu. Podívej, jak mi to Pavle sedí. Všechno ročně sežereš, more, jak ti ho tam foknu. Jak ti ho tam foknu ze zadu, tak všechny ročně posežereš, more, a jak ta sekačka. Však udělej, more. Ale však udělej, more, ty jsi tady nejhezčí, ne? No to jo, schválně. Ale čurane, vole, ty jsi tady fakt nejhezčí. No. Kako? No, ty jsi debil, ty vole, normálně. Pakádno. Michale, jak ti nadává? Běž do píči, ty buzerance. Ty pakádno na Počkej, já ti najdu nějakýho chlapa. Ti najdu, aby si mohl pořádně vymrdat, aby jsme měli od tvých pětuš. Že ty to Počkej, na vajčapu, tak vymrdám parku, že všechny park. budeš mě tady mě budeš takhle dělat jako Počkej, poštěváčkem, čuráku. takhle. Teď dělám, takhle, Venka. Takhle Venka bude dělat kopsakou. Tyžáta. Ty mikrofon jedna. Bueno. Ty vole, mikrofonko ti říkám, Michal. Mikro. To nevíš, že je to vykoušený velký kokot? Ty mikrofon, ty parasol jeden. Jak žena s chlapem se hádají. A do něj! Pojď trošku je pocitkek. Já chudne Já makám. ti ho pocitkám, neboj se, Jak řekl jsi nadržený, more? Jak já to budu generál. nebudeš vůbec mrdat, budeš místo toho ty tam našlašťout. Ukáž, more, jaký dělají postoje, ty? Ale umíš, vole. Aj šaraj, vole. Šaraj má takovou díru, vole. Ukaž, jak má velkou díru, Michale. Prdeli. Ukáž, jak má velkou. Jdeme, jak už je 40, Ukaž, jak má velkou díru. takhle velkou. No však raz dva, more, udělej, ne? Ty neslyšel, co ti řekl. Udělej tu teploučkou držku. No, vylízal by si teploušovi, pojď. Pojď. Ukáž nějakou figuru, ne, more. Také furt budu dělat a potom se mi za chvilku postaví. Slyšíš, čurane, však udělej nějakou figuru, víš jak? Tak já nevím. Umím takový postoj. Ale umíš, vole. Jako model, víš jak to. Do časopisu. Ne, fotil jsem se do časopisu, ale to už je dlouho. Tak udělej. No, tak ukáž, ne? To už je dlouho, tam jde, podívej. Tak ukáž tam, běž dozadu, aby tě nikdo neviděl, ne? No, to ne, nebudu. Však udělej něco, ne? Blázne. Jaký Petro ti říká? On se do mě zamiloval, ty to nevíš. Jo, No, taky buzma. má velká. Tady jsou sami buzmy. Parta buzerantů. A tady se tě líbí, vid, Michale. Buzerant. Já ti dám takový buzerant, až ti ho stočím do Kde prdele. nás ukázal? Řekni mu něco, Pavle. Pavle, trhej. Pavle, a do něj. Šariku trhej. A do něj. Však udělej nějakou figuru, ne? Tak utáhli, žádný náladu nemá. Tak aspoň jak stojí normálně, víš, jak u baru, jak stojí a takhle, ne? Daj se opři, osaď, ale... On tam celou tyče. Ne, ne. Hej, Míšo, Ukáž. daj se postav bar, to saď, ne, takhle si jedu. Ty jsi tancoval u tyče, Míšo. Striptease dělá. Tak ukáž aspoň něco, ne? Tak běž tam. Mám na to náladu. Pěkný brýle. Nezamlouvej to, ty vole. Dej si brýle na oči a udělej nám nějakou figuru, vole. Nebo na to. A udělej, vole, pusu. Udělej, vole, jak se fotí kundy. Co já s tím udělám, už ho mám plný huby. Nevěřím ti, Míšu. Nevěřím, Míšo, nevěřím. To je dětská, Teďka koukám.
tady. Já chci toho víc. Teplo prdou ukazuje, tak dobrý, ale. Já chci toho víc. Klávia. Jak se začervenal. Míšo, No, co ti to ukázal? Pavle, co ti ukázal? Chceš to dává? Ukáž mu taky velký koule. Já mu dá dolů. Na jeho teplovskou prdel. Neměl jsi z toho udělat tangáčem. No, Tak chceš to udělal. nahá? Už nemluví, už Se mnou si nehraj, mě je to jedno. Je, to je jedno, že ho omrdáš. Jdeme. Time. Už jsi ho zabil, Míšo. Páně, jdeme, Jdeme do Už je v píči, co? A udělej si tak jak tanga, vole. Dejk už je červený. 4 hodiny, jdeme, na co čekáme. Broučku, pojď ke mně. Jdi, od trápího do huby tady. Už se odusím, uvidíš, jak ten krtek hoří, takové bude dát. Vyskočí jak pudrovo, tady, Já tě Je otevřený. rozsrání těla. Hej, čau, oši.